Možná si říkáte sakra, na co jsem se to právě začal koukat. Já si to říkám docela často. Já si to říkám úplně nejčastěji, a říkám si to hlavně ve chvíli, kdy se podívám na název nějakého videa a to mě třeba překvapí. Překvapilo tě tohleto video? Já jsem to čekal, my jsme se na to domluvali už docela dlouho. To je pravda. My jsme se domluvili na tom, že si prostě zahrajeme dema z PlayStation 1. A ty dema z PlayStation 1 budou náhodně vybíraný. Po každý předtím, než začneme hrát, tak Tomáš bude mít to právo vybrat to demíčko, za kterýho budeme hrát ty demíčka. A jak asi mnozí tuší... Tohle je, počkej, nech mě hádat. 54, jasná 54. Jižní svahy. Pravidla demíčka jsou jednoduchý. My dva vždycky budeme jednou za čas se prostě sejdeme a budeme hrát nějaký PlayStation 1 dema. A ty PlayStation 1 dema budeme hrát náhodným pořadí. To znamená, že bude tam jedno demíčko, druhý, třetí, čtvrtý a tak dále. A vždycky se budeme střídat v těch ovladačích. Já budu mít jedno ovladač v ruce, Tomáš bude mít ovladač v ruce. Já jsem Jarda Mevelt, mě možná znáte. Tohle je Tomáš Urbánek, ten druhý hlas. Mě možná neznáte. Ale můžete ho najít na Twitteru, třeba jako Bobše. Už dávno ne, už jsem se přejmenoval. Sakra. No ale mě tam můžete najít jako žechcíčka a chceš ovladač jako první? Centipede to nechci, dej si to. Už se moc těším. Toto demíčko jsem myslím, že dokonce i měl. Fakt? No. Já vím, co tam je za jednu konkrétní hru, nevím, co je tam okolo. Já jsem se, že tam bude Centipede. Máš pravdu. No. A zrovna si ho teďka zahraju. Myslím si, že tohleto demo jsem nehrál moc často, že mě jako moc nebavilo, upřímně. Je to takový blast from the past. Tohle je demíčko z roku 1990, buď konec 8, anebo začátek 9. Ale myslím, že Centipede, to máš teďka vzal do ruky mobil a jde se podívat, kolik to dostalo různě po světě. Myslím, že Centipede nebude úplně jako top. No, je to super. Nevypadá to úplně to. Jako, jestli tohle je něco, co jste jako říkali si, tak podívám se, co tam mají za první hru a když tak to vypnu, tak naskladanou. A pokud ne, tak třeba vám uděláme radost tím, že budeme tady hrát Centipede. Nemám vůbec páru, co jako tady mám dělat. Centipede je hra, ve který v podstatě had z Nokie. Ale jako já fakt nemám páru, co tady teďko dělat. Já zkusím přejet tady ty věci. Okay, nepomohlo to. Povedlo se mi to, ale jako... tady je Centipede. Já mám asi zabíjet Centipede. No jako... Zábava, bych jako to tak jako charakterizoval. Zábava z roku 98, jsem to našel. No jak byla hodnocená tohle zábava, ale... To jsem nenašel, protože mi to hledá spíše Centipede Atari, než tohle stíle. No, já si myslím. Ale jestli v roce 98 vypadala zábava takhle... Schválně, jak bude vypadat jako v dalším demíčku, ale... Mám takovej, co to říká, takový sneak peek jako do budoucna. Většina z těch her bude vypadat dost hrvošklivě, protože to upscalujeme z PS3, pochopitelně. Protože na čem jiným hrát dema z PS1 než na PS3. No, my jsme zkoušeli jako v průběhu, v rámci testování toho, jak bude ten obraz vypadat nejlíp. Jsme zkoušeli to hrát na PS2. A PS2 má takovou zajímavou vlastnost, že jakmile na ní pustíte demo z PS1, nebo co, vlastně skoro cokoliv z PS1, pokud to není nějaká konkrétní hra jako Tekken 3, na kterém jsem to testoval a myslel jsem si, že je všechno v pořádku. Nebylo, spoiler. Nebylo. Tak pokud na tom spustíte... spreading. Tak pokud na tom spustíte cokoliv z PS1, jak se ho přepne do nízkého rozlišení. To nízké rozlišení je 240p. A s tím si odmítá téměř jakýkoliv nahrávací hardware poradit. Naštěstí PS3 tohoto odstraňuje. A musím říct, že teda mě to jako přestává. Už jsem chtěl říkat, dokud se neodevře ten most, tak mě to jako už nebaví. No a tady je to samý. Tady to vypadá mnohem zábavněji. Takový tip pro všechny. Nehrajte to. Mám ještě druhý tip. Hrajeme to, aby byste nemuseli. Mám ještě třetí tip. Já můžu změnit kameru. No tak teď je to ale mnohem lepší, protože je to mnohem akčnější teď. Úplně cítím tu imerzi. Ale důležitý je, že jakmile zmáčneš start a select, tak většina demíček skončí. Hádej, kdy to přijde teď. Tak to jsem opravdu nečekal. Čekal jsem to třetím mostem. Tady máš ovladač. Vůbec nevím, co tam bude dál, ale pravidlo demíčka našeho je, že v tom menu vždycky musíš zmáčknout doleva, aby ses dostal na další. Ne doprava, ale doleva.
Další pravidlo našeho demíčka je, to už jste možná viděli, že to můžeme kdykoliv ukončit. Ano, můžeme to kdykoliv ukončit, ale taky to můžeme kdykoliv neukončit. Znamená, že to můžeme hrát klidně i několik hodin. Tak kolik máš dnes času, Jarda? Já mám dnes času, že by se možná až divil. Dobře, tak uvidíme, jak to dopadne. Já doufám, že tady vzniknou i nějaký vtipný situace. Sice nemáme kameru, zatím teda. Jsme zkoušeli mít kameru, ale zatím to nevypadalo moc dobře. Musíme se najmout nějaký herce, který předtím budou sedět místo nás, aby to vypadalo dobře. A koukám, že se to trošku seklo. Tak zkus PlayStation button a dát reset. To občas bývá u demo, jako obecně u demo verzí na PlayStation 1, že si úplně nerozumějí ne s hardwarem PS3, ale dokonce i s hardwarem PS1, protože leckerý dema museli být doprovázený restartem celý konzole. A to jakožto člověk, který mu bylo tehdy, když tohle to hrál 10-12 let, tak já jsem to úplně nechápal samozřejmě, tak jsem si říkal, že to já to nechápu ani teď. Že to nejde a najednou to zase šlo, jako jo, najednou se to rozběhlo, když jsem to k tomu přišel druhý den. Tak to pro mě bylo takový jako zvláštní. No ale každopádně, můžeme si ještě jednou užít tohleto krásný menu tak a dej doleva. Pozor, já dávám doleva. Sakra! To jsem si chtěl zahrát já. U tohoto dema si pamatuju, že tam byla dobrá muzika. Možná to bylo mít společně s tím MTV, jo? Pamatuju si taky, že tam nebyla moc dobrá grafika už tehdy. Možná to bylo mít společně s tím PlayStation 1. Možný. Ale jinak... THQ, to jsou Blast from the Past. Tato série, vím, že to byla série, protože vyšly dva díly, tak tato série byla taková snaha MTV dostat se do herního průmyslu. Oni zkoušeli to přes Viacom a tak dál, protože logo MTV ve hrách bylo hezký ho tam vidět, zejména na konci 90. let, kdy ještě MTV za něco stálo. Ale... myslím, že ani jedna hra, kromě Beavisa a Badheada, nějaký jední adventury, nebyla úplně jako top. Tak já zmáčku ten Star Spawn, jak to dopadne. Tak když se natrénuju. Tak můžeš dokonce i někoho jinýho, ne? Můžeš. Dneska mu je kolik? 22, ani no. Asi už nejezdí v Norsku na snowboardu. No možná jo. Schválně se překonám aspoň Kalvina. No, jsem zvědavý, jak se popasuješ s ovládáním. Pamatuju si, čím se skáče, takže jako, já jsem připraven. Nejpadá to úplně špatně, jsem to vyčerpal. Jako. Já tohle jsem hrál, to si možná pamatuju. To nejpadá to božský, ale jako čekal jsem to horší teda. Jo, nepamatuju. Trouhník, kam to přilepíš na tu hranu. Dejte mi hranu, já se přilepím. Hmm. No jo, ten, proto jsem říkal, že to je dobrý soundtrack. To je soundtrack 90. let, nebo tak nějak. No. Když bylo v teleshoppingu taky to Best from the 90s, tak to by tam určitě se zaskvělo. Teď se akorát nepadá, že se musím nějak řešit dopady, nebo ne? Myslím, že musel jsi to pustit o dost dřív, než si myslíš. Sakra. A zejména, když dopadneš na shooter, tak letíš okamžitě, protože shooter je tady jakože no go. Jo. 50. Tak ne, na myči to možná stačit bude. Jdu si pro tebe myči. Sakra. To, že nám to moc nepůjde, tak je normální, bych řekl. Autentický jako, zážitek. Rozhodně se fakt těšíme na ty komentáře. Sdílejte a odebírejte, ale... já se fakt těším na to, až nám někdo napíše, vám to nejde. A my mu na to napíšeme, tak si to zkus, ty vole. No, tak. To ovládání jako dost tuhý. No tak, ale to bylo nádherné, si myslím. To nebylo. Když jsem to hrál tehdy, tak já jsem vždycky jako se snažil co nejrychleji prolítnout právě tu sjezdovku a dojet sem na tu úrampu. Tady dělal těch spoustu. Protože tady začíná sranda. Tady začíná teprve legrace a tady končí legrace taky teda. A se pořád baví. No. Je tam jedna úrampa, kde budeš moc dělat další tríčky, nebo už nebude? Už se pamatuju blbě? Ne, už se pamatuju blbě. A to je právě to, že si to můžeš pamatovat i blbě. Nebo vůbec. Nebo vůbec. A já si pamatuju tu písničku a že jsem tohle hrál.
Já se tam ještě jednou, protože můžu. Můžeš, no. Mě to vůbec nevadí. Já se totiž těším, co tam na mě přijde dál. Centipede 2. Ne, já mám pocit, že tam bude nějaký hokej. Že, a já mimochodem snažím se v hlavě prolistovat, co tam bude dál. Já vím totiž, co tam je za demo jedno a myslím, že připadne na tebe. A nejsem z toho rád, musím říct, protože já si to demo chci zahrát vlastně. To nevyšlo. Hmm. Ale vím, že teda trvaníček to není, takže to musí být něco jiného. Tak já bych zkusil jiný tlačítko. Ale je jich tam tolik. No jo. Oh. Nechci jim říkat, já myslím, že bych byl lepší v tomhle. A to budu říkat často v demíčku. Pojď mi to říct sem. Hmm, 350. To musí stačit. Ale teď nabořím do toho baráku. Hmm. Kde je barák? Nevím. A tam bylo napsaný, ale to jsem jako fakt neskýl. Zkus R1. Neskoušel na pokoj. Tak L1. No, a tady budeš padat hodně. Jak si říká, začali jsme na vysoké notě. Jedny z těch lepších. No ale nemusíte se vůbec jako strachovat, projedem to všechno, takže určitě na centipít ještě dojde. Pro spoustu lidí tohleto, já nevím vlastně, jak moc je to retro tohleto, jo, pro spoustu lidí, protože některý to možná ani neviděli nikdy, tyhle ty demo CDčka, protože to bylo dost drahá záležitost. Za jedno s časopisem chtěli stánkaři a trafikanti a tabáčníci 230 korun. Tak je to tvoje, Jarda. Je to moje, no. Kdybych si to dal znovu? Ne, nedám si to. No. 230 korun tehdy nebylo málo. Ministry, Fear Factory, Blink 182, všichni ty skvělí kluci tam hráli. Ty vole, H2O. Na ty jsme dělali cover. 5 hor po celém světě tam máš v té hře. Hmm. Jsem zvědavý, co tam na mě čeká. Já myslím, že to je fakt ten hokej. Je to hokej. Myslím, že to bude zápas mezi Dallasem a Buffalem. Protože tehdy to byly dva týmy, co se sešli v šampionátu. Ne, myslím, že to bude Dallas a St. Louis. Dostávám se do sportovní nálady. Tak to počkejte, proč, co přijde teď. Sportovce. Hokej. Hokej, ten já moc dobře znám. No. Hraje se tam s pálkou. Dávají se body od modrý. Bílou koulí do děr. A pak tam musíš hodně zametat. Hlavně před vlastním prahem. Vlastně od tohoto toho roku už jako přestávaly vycházet takový ty hokeje, co nebyly od EA. Občas od 2K vyšly nějaký hokeje, ale pamatuju si, že nebyly úplně nejlepší na světě. Nebo špatný, ale nebyly nejlepší. To jak se vlastně ovládá. Funguje vůbec ty analogie v nějaký hře? Já jsem ještě neviděl, kde by fungovaly ty analogie. Tady není ani komentář. Oni tady mají sice jako napsaný, že to komentují tyhle ty a tamty, ale... Tak tomu nám hraju Pearl Jam. Tak pojď, Majku. No, ovládá se to skvěle. Hašan 1. Šmelík byl na obalu NHL 2000. Český verze. Hašan. Dej go. Já se snažím. Nejde to úplně. Jo, tyhle ty pětky. Bretal, ten měl vlastní hokej dokonce. Myslím, že nikdo další už tam vlastní hokej neměl. Možná New Windex, ale Carey zdi. Tak
A Satan. Já jsem byl úplně jako u vytržení z toho, jak se ty hráči pohybují, protože oni se pohybovali dost jinak než v NHL 98, který jsem hrál já úplně nejvíc. A já jsem si říkal, ty bláho, se pohybují úplně jako v reálném životě. My jsme měli mimochodem souseda, který se jmenoval Peca. Jsem si říkal, že to je on. A vystrhnul body za jeden podstatný detail. Hašek nemá na bráně plechovku Smartyho. Sousedé. Jak jsme to říkali? Že to může kdykoliv vypnout. No to jo, ale jako kolik, že budeme dál hodnocení těm demíčkům. Koupil by si Centipede? No, nekoupil. Abych se nekoupil ani to demíčko Centipede. Bylo zadarmo. Kolik peněz bys musel dostat, aby si zakoupil plnou Centipede? Nevím, jestli dávat úplně hodnocení, ale zavěl bych tu kategorii, jak jsem říkal, že dobrým budeme dávat hodnocení, škoda, že nemáme plnovku. No tak... A u hokeje je to rozhodně škoda, že nemáme plnovku, protože koho zajímá Buffalo a Dallas, když může hrát za Montreal. Nebo za... No, to je... Ne, za Avalanche ne. No počkej, za Avalanche v roce 2000 jo. No to jo. A já dám gól. Já dám teďko gólovku. No. Nedám, až on to vychytal. On baví. On chytá. A to je to nejhorší, když Hašek chytá. Tak má různý nemoce a tak. Ano, i takhle hloupý humor se můžete užít demičku. A vy zase řekl, že je nejlepší, když Hašek chytá, protože od té doby se přestal chytat, tak to není dobrý. Počkej, on není offside, jo? Aha, tak to se mohu jet dřív. Pomezní nic nemává. Vácha by řekl, aby se vrátil k plotně. Ježiš. Tak teď. No ale rád bych. Yes. No, vidíš. A ještě jedno. Ještě jedno to udělej. Jo. Možná ještě po čtvrtý? Ne. Pojďme. To taková skrumáš před brankou, no. No nemůžu se, co ti budu říkat, nemůžu se dočkat, co tam na nás čeká dál. A je. No sousedi nešetřil, no. Sousedi úplně ne. S tím přihrál Satan. To je ďábelská kombinace tohleto. Peklíčko. Pecíčko. To je zásadný koláč místo toho puku. To bylo snad i v NHL 2000 jako od EA, že prostě opravdu zhrál jako s Hemcem regulér. Tak je moravská edice, tam je frgal. Byla to taková nevýhra. Tak možná. Jak se říká, no, nejlepším přestat. Zmáčkni šipku doleva. Ale teďko asi přijde ta hra, kvůli který... Jsme se, všichni dneska tady. Já se bojím. Se bojím, že to budeš mít ty a já to hrozně chci. Měl si hokej, nestěžuj si. No. Tak? Super! Není to ono! Já vím, jak tohle demo je úplně neuvěřitelně dlouhý. Já vím. Hrál jsem, ne, vlastně tohle hrála Segra. No. Tohle hrála Segra, protože jako přece nebudu hrát Pac-Mana, že? Nikdo nebude hrát Pac-Mana. Já bych teď už hrál Pac-Mana, možná radši než ten hokej. Možná víc než ten typíc. Samozřejmě. Mamko, kde je mu dneska konec, že? Tohle ten žlutej čamrda. Já znám jako o hrách hodně, no. Vaka. Vždycky nosil takový ty červený... lacláče a skákal do trubek. It's me, Pac-Man. Tak pustíme si quest. Některých dílech... Oh, některých dílech si na ně mohl jezdit, na tom zeleným debilovi. Jasně, to je ten s tím páčidlem.
A to, tohle to mi vlastně přišlo docela sympatický, jakože... Jakože ti tam pak hodí do toho klasického pokona. No, no, no. Jako sice, sice to nejhorší na světě, protože se nedržíš na těch lineách. No, to jsem zrovna chtěl říct, jako, že ještě tam je nějaká jahoda nahoře, já mám chuť na tu jahodu, ale... Tam můžeš vyskákat po těch krabicích. Já vím, ale potřebujete sníst toho ducha, který mi zdrhá. Jo, on se už tak toho zahraný. Boing. Počkej, něčím se to jako naprdel. Se jako odrazil. Nevím čem. Ty jsi to udělal právě. Já předtím, ale to jsem nějaký jiný, jsem se jako na boosty. Tak, třešnička na dvětku na závěr tohoto hlubiště. To, co já úplně nesnáším, jako na, nejvíc na světě, když nikdo nekáže jako šíl. Ty nedožraný čufliky. Ale ty to není zábavný. Taky jsem to mohl vypnout. Sklidně mohl, ale já bych to nedoporučoval. Jo. Klasický Pac-Man. A je. Čekám, to mě trefit, jak to. Co jsi to sakra? Pac-Man neznáš? Říká mi to něco. Jak vypadá? Já bych jako dal double jump, jako tutu. A ačkej, mám to tady, asi řekne, jako čím se dělá ten skok na prdl. Bouncing, no jasně, ale jak? Takhle. A je to. Ačkej, to byl vlastně nějaký ten. Jaký? Nějaký sekret. No. Radši nebudu říkat jaký. Možná nemusíš vyzbírat úplně všechny. Teď mi to právě došlo. Ale ty chceš, že? Třešničky si dám, ty jsou peckový. To asi vypadá, když se takový Luigi udusí. Mario! Já myslím, že tady už nic dalšího není. Tak už tam nebudu ani já. Tak mi nás těžu. Ale jako v zásadě, když jsi byl dítě a našel jsi tohle pod stromečkem, tak jsi nebyl úplně zklamaný, protože jako špatná hra. No jako nepřijde jako špatná hra tohle. Mně to přijde jako hrozně průměrný, ale ne jako špatný. Docela to procvičí orientaci v 3D prostoru, protože jestli ta třešení tady, nebo jestli máš jít dál od toho. A je, já už vím, co se tady bude dělat. Ne, to není. To chci skočit. Ale víc asi. Yes. Dokonce to udělal i zvuk. Jsem Mr. Pac-Man. This is the run. This is the waka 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 waka. Hashtag šaky. No, jak otevřeš tuto tu bednu? Už vím. Tím, že budeš dělat zvuk, jako když sekne nůž. Stálo to za to. Checkpoint! Byly doby, kdy ve hrách byly checkpointy. Asi to není úplně potřeba vyzbírat, no dobře. Hele, až budeš hrát ty. Já tak těším, až budu hrát já. Proč já dostávám jenom takový blbý hry? Já si hokej. No? Schválně, jak dlouho to vydrží. To mě taky zajímalo. Pojď, dojdeme si na oběd. Tak jsme tady. Tak jsme došli, nazdar, babi. Pojď, zajdeme si na večeři. Tak jsme tady. Pojď, nikam už nejdeme, ale necháme to jen tak bejt. Tohle je takový, to jak seš do o půlnoci do lednice pro něco. No, tam nic není. A stejně tam pak jdeš znovu na chvíli. Já myslím, že já, když jsem to demo hrál, tak ne, tam musíš běžet na tom. To je jako, ten pojď, zajdeme si na snídení. Otáčecí, ta otáčecí věc na to, abys byl fit.
Já jsem myslel, že on se z toho jako rozběhne dál, ale očividně ne. Jsem jako nechtěl moc, je to tomu slupáku. Mělo by to letět nahoru, ale proti všem předpokladům. Zkušeně. Sem se budeš muset až vrátit. Se nikdy nevracím. A najednou to letí nahoru. To je dobře, že se nevracíš. Baví tě to? A jo, tak jo. Lepší než pumpičkou přeskozy. Asi lepší než centipede, že? No, ale to není žádný měřítka. Vím, že jsem to demohl. Tak to je ale... Nemohlo to být rovnou odevřené, prostě. Najednou jsem návratky, klasický tý. Návrat k té hratelnosti, jak Maria všichni dobře známe. Já myslím, že dobrý. No já doufám. Tak co tam na mě čeká teď? A víš co, já ti držím palce, aby se ti dostalo tam toho, co jsi chtěl. Já fakt doufám. A jsem zvědavý, co to bude. Fakt doufám, že jo. Tak když to tam bude, tak nás zakážou na YouTube. Je to tam! Víš, co to je? Myslím, že vím. No právě. Ale bylo tam to historie 2, já jsem to viděl, to nezakecáš. To budeš hrát ty a je to dobře. Já vím, já to znám. Už několikrát jsem se s tím vydal do nekonečna a ještě dál. Byl jsi pan Brambora nebo natahovací prasácko? Jak jsem měl ten Tyrannosaurus. Počkej, natahovací prasácko, pejsek byl natahovací, že slinky. Já jsem neviděl nikdy tu historii. Tvoje máma neviděla tu historii, viděl každý. Moje máma to taky neviděla, když jsem to neviděl já. Jsi koukal na všechno s mámou. Spoiler, u trojky jsem brečel. Byl jsem asi 24. To nevadí. Já vím, já se za to nestydím. Já bych to neříkal. To, že se teď koukáte na černou obrazovku, nic neznamená, protože to opravdu ty hry mívaly dlouhý loadingy. Ale výhoda třeba tohoto konkrétního dema bylo to, že když si člověk dával bacha, tak to mohl restartovat do nekonečna, ještě předtím, než to skončilo. A hrát to jako pořád dokola. Tak boží, my jsme to hráli s kamarádem úplně jako neskutečně pořád. Dej si medvěda. Dám si koďák kanon, jak jsme tomu tak říkali. Koďák. Starý dobrý kaďák. Já se těším na tohleto demo. Schválně si srazím košku. Koška je tamhle ten zajíc, co tam běží. Ne, on srazil někdo jiný! Oh no! Pokaždý byl jiný počet... Větší bacha. Každý byl jiný počet toho natahování na začátku, jakože jednou, dvakrát až třikrát to mohl natahovat, takže jako taková variabilita tam byla. To je celý. Úplně v tom vidím tu zábavu. Když mě to tak hrozně baví. Taky mi to bavilo i díky tomu, že tam byl super soundtrack, že tam byla ta písnička z Matrixu. No. Jak nechávali tu stopu za sebou, ty. A koďák tam byl. Zkrátíme si to zkrátkou. Tak sváni, kolik bude teď? Nejvíc. Teď jdu na ledu.
tohohle EA chtěli mít další sportovní sérii z ježdění na skutru. Nepovedlo se to. Skutr se nám říká furt vymýšlet. Jak si myslíš, že se to jmenuje? Motorový sní. Tak vlastně jako jo. Kdybych to byl dělal ve skutečnosti a přel mu přes hlavu tímhletím, tak asi to už neodejká. Do přejetí výkovky je myslím 8000 bodů, takže měl důvod přejet trošku. Já se tam ale jedno dostanu. Sakra, mě tohle to tak bavilo a mi to vypadalo tehdy tak dobře. Když jsme měli druhý hlavář, tak si můžeme zahrát multiplayer, to je ale škoda. Jak bylo to pravidlo, že to můžeme jako vypnout úplně kdykoliv, nebo to hrát úplně kdykoliv? Kuška, kuška! Ty jsi... Tam bude jednou. Je to hrozně líbí, jak jsou to obyčejní závody a tím, že tam přidají zajíce, jak najednou vznikla emergentní hratelnost. Jaký ty příběhy vevnitř ve hře, který si sám vytváříš. No. Další rozměr je, že kdybyste mu neříkal koška, tak to není taková sranda přijíždět. Přesně, přijíždí zajíce. Ježišmarja. Dostat nějaký starý ruský vlce z animáku, nebo co? Už mi to nejde, jak mi to šlo za mladá. Tak nejde mu dopadu. To jsem říkal. Tam není tak snadný se dostat. No. Na druhou stranu. Teď to nic tam nebude koška. Tam bude jenom její mrtvá koška. Kopečky. Ale v příštím kole. V příštím kole si na tebe počíhá. Jen počkej, koško. Pa, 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 pa. Vedení se přelévá ze strany na stranu. A mi se hlavně hrozně líbil ten efekt toho sněhu, no. Jo, na to jsem tehdy byl fakt vysazený, protože ve hrách jako 1080 na Nintendo 64 jsem slintal nad screenshotama, ve kterém když si jel dolů ze svahu na snowboardu, tak ten snowboard se za sebou nechal stopu. Já jsem si vždycky říkal, ty pláte, to je neuvěřitelné. Jak to asi dělali? No, dobře, mizím. Ale... Hele. Tam bude koška. Už cítím svých 8000 bodů. Cítím jako nikdy. No, oni už jí... Nikdo ti nepřeje košku. Každopádně... Kvitnem z týdletý. A je tam ještě jeden okruh totiž. To demo bylo velký. Byl tak velký, že si tam mohl hrát multiplayeru. Musíš tam hrát druhý okruh. Musíš tam nastavit druhý jezdce. Který říkal keep it real. Udrž to pravé. A já jsem se pak dostal i k plný verzi té hry. A máme tady naše ocenění. A ta není tak dobrá. Radši bych měl demíčko než plnovku. No respektive ona je pořád tak dobrá, ale...
musel jsi to hrát jenom s touhle písničkou, vždycky jsi na začátku musel nastavit tuhle písničku. Že a nebo si hrát do uší. Ostatní byl strašný. I na této trati poška. Tady je něco jiného. Tady je možnost zaseknout se do textury. Jsem vždycky chtěl. Vždycky jsem říkal, Ježíško, že chci košku, a když ne košku, tak se zaseknu do textury. A co on na to? Můžeš hádat, vidíš, že snad, že bych měl košku, nebo byl zaseklý v textuře? Ježíšek jeden. Jsem spokojený s touto hrou hrozně. Tady se můžeš zaseknout textury, když jako jedeš doleva nebo doprava moc. Tohle nabízí tohle demo. Mám si to ještě jedno. Tohle nabízí tohle demo. No předtím to bylo lepší. Troška je lepší. Těším, až to vypneš, bude tam takový ten screen, který tě má navnadit na tu plnou. Že to mě zatím baví nejvíc na všech hrách. Já ani nevím, jestli tady je. Nemusí být. To úplně vidím, kdyby tam nebyl, tak se vymyslím. 20 okruhů. Po pravé straně se stojí ta ženská. A 20 okruhů, 40 písniček, 15 jezdců. A dva screenče. Adrenalinové závody. Košky. Adrenalin, filadruž. Kaďák. Jo, skoro, pocit, že tady jako něco jako koška bylo i na tomhle tomu kruhu, ale už je fakt dávno. Dělám triky, který jsem nedělal ani před těma 10 lety. Jsi zkušený. Safra to mě baví. Klidně tady mohl se... Oh, wait. No. A? Bude tě stát výhru v závodě? No, ne. Já už nebudu dělat povosti. Tady jsem, já mám nejpomalejší skuter za všech. Ale ne. A sakra. Tak já s tebou udělám pozávodový rozhovor. Stylem fotbalových reportérů. Jste druhý. To je otázka. Jardo. Oh, je to tam 14 intenzivních levelů se zkratkami, jak nesvinní terénem. Analog controller support. Hrál jsi to na analogu? Ne. Promarněná šance. No nevím. No. Těším se na tvůj příběh hraček. Čekaj, to bude příběh hraček? Teď bude příběh hraček. No jo. Já myslím, že jsi to právě skočil na druhou stranu, ne, že jsi to přeskočil o jednu. Dvojka. No. Kdyby to skočil na druhou stranu, tak je tam hokej nebo něco jako. No, vlastně jo. Tě zkouším, jsem to říkal. A já jsem odolal. Hele, Slinky, já ti ho říkal. Ty. Jak jmenuje? No ten pes, že jo. Aha, já jsem to neviděl, já nevím. Že já se na to chci podívat teď, a to jsem ještě neviděl tu hru. To je fakt dobrý film. A ta hra je taky docela fajn. Vím, že jsem z toho byl uvytržený, protože jsem si někde přečet, že tohle je odpověď PlayStationu na Mario 64. Ale tady je zábavnější svět, nepřijde. To je fakt, kdo se má furt koukat na ty kulatý, žroucí Luigi.
Ne, ale jako fakt, většinou, když vidím Mario 64, ale vlastně i Zelda z N64 a takhle, tak mi to přijde jako prostě obrovská placka, kde nic moc není. Že? Tady jak se to bude hrát v tom interiéru, tak je to tak jako zajímavější. Tak jiný typ hry, no. No vlastně, no, tak... UTTčko. Víš, co to je? Co udělal ještě jiný? Lego. Jo. Já vím, že mám vlastně start, já se koukám na Woody. No ale budeš hrát za Buzera Keťáka. Buzeran Keťák. To, that's racist. Jak jsi jmenoval tenhle ten Tyrannosaurus? Dobré, nevím, to, co se dělá. T-Rex. T-Rex. Já myslím, že ne. To vypadá fakt dobře. Já jsem spokojený. Já třeba vychytat tu kameru. Já jsem spokojený už teď. Můžeš to vypnout. Proč mi nefunguje laser? Nevím. Už nám to přehrál. I'm charging my laser. Dobře, ta kamera je příšerná, ale jinak to je dobrý. Jo, vlastně tady, když si dal ten pohled jako z té helmy, si všimni, že se tam zrcadlí buze. Jo. Buzerán Keťák. Mě přesto nebaví. A když trefíš tu západku, tak spadne dolů ta... Jo, jasně. Čekaj, než když trefím tohoto západku. Tohle to je invertovaný, že? Ten pohled. Jo. Nesnáším. Nenávidím lidi, co mají rádi invertovaný pohled. Nikdy bych jim nedovedl dát peníze na Patreonu. Já furt hmatám na pravou páčku a zkouším ovládat kameru, ale myslím, že jsem předběh dobu tak o 15 let. No. Musíš být přesnější. Teď tam ta západka je a teď tam není. Teď tam je. Musíš blíž. Já bych šel blíž. Ty máš na všechno odpověď. No, mám, no. A to auto je nemá. Už ne to zevnitř, že tam musíš vletět, že tam vyskočíš přes tu židli. A možná zkusím zabít tohle, až mi jde nejdřív. Už to. Uvedlo se to. Dobrý. Čeká, tu židli neskočím. Takhle ne, to vím. Gamebox. Jackbox. Tak vem tu mince, švejde. Taky neprojdu asi. A to šlo nějak odtlačit, nebo odstřelit, nebo něco takového? Ne, tam se vlastně sjelo potom laně, tamhle. Musel z celý pokoj jako oběd. No to je jedno, můžeme jít dál. Ještě zabiju tohle. Dobře. Ne, očkej, tak já jsem na zle kašlil, půjdu se do toho baráku víc. No, pověd. Jo, jasně. Co to znamená, že to můžeš posunout? Disko. Jsem to demo hrál docela dost často, protože... Jo, tak dlouhý. Je dlouhý, no. Proč mizí? Teď už zmizel na věky. Budu to posouvat, jdu dál. Hey.
A je, je. Pan Bramburek! Jsou ty, který prostě chceš slyšet. Najdi moje ucho a půjčím ti kosmický štít. Ježíš, já vím, mám najít tvoje ucho. A neměl by tě opučit dřív, než půjdeš do té hromady. No, ale pan Bramburek je svině. No, já nevím, já myslím, že bys měl rozstřelit ten jeho kouzelný magický blablabla. Já jsem se prostě vyserval, to je rozstřelím tohleto. Kvalitní. Proč najde otočit ta kamera? Jo, to má idle animaci vlastně. Jak se ho zatím stojí v... Nechci plnovku. Možná jsem se na to zeptat nechtěl, ale teď už to vím. Dobře, invertovaný. Pan Bramburek vypadá jako, že je mu to úplně uprdele. Chtěl jsem s ním udělat pan smažený Bramburek. Ha, ha, ha. Není mám strojem pušku. takže, co dělá tohle tlačítko? Je, já jsem to vypnul, to mě mrzí. No jo, no. Co naděláš? No jo. No, není snadný se zorientovat v takových hromadě tlačítek. Ano, tohleto se tam občas objevilo, občas ne, to, že máš resetovat konzoli. Když se to tam neobjevilo, tak jsi nevěděl, že ji máš resetovat. Hmm. Nebo si ji nemusel resetovat, ale jsem to často nestával. Pravda. No, jsem zvědavý, jak si poradím s VRL 2, protože to je hodně těžká hra. Spomínám, že jsem tehdy hrál, měl jsem plnovku této hry, na základě tohoto dema. Takže vlastně nemusíme chtít už, to je dobrý. Je to tak, ale na základě tohoto dema jsem si koupil plnovku. Ta hra je. Ještě jednou děkuju. Neměl bys to konzervovat i předtím? Tak zkusíme to, ale ta hra je hrozně těžká, jako neuvěřitelně těžká. Tak se schválně, jak se s ní poperu po takových... Čoče, to jsem poslouchal v roce 2003, ty Green Day, když jsem tohleto hrál naposled. Tak to je 14 let, co jsem to hrál. Regulérně 14 let. Těším se, musím říct. Já nemůžu dospat úplně. Co to jinak čte třeba? Bylo hezký od nich. Na tom vydání 99. Člověk nevěděl, jestli se to prostě zaseklo, nezaseklo. A spíš jako tehdy to neřešil, protože tehdy měl spoustu času, takže jako čumět na obrazovku, kde se nachází jako šest řádků textu, tak jo, jasně. Dobře, ale pak třeba přišla ta chvíle, kdy se jako dostal špatný známky. A mohl si na PlayStation jenom na hodinu denně, že? Pak to bylo na srání. To vím od kamaráda, jsem nedostal špatný známky. Aha. A ne ode mě. Ne. A už se to posunulo, to znamená, že se něco děje. Tak to bylo, a mimochodem, když jsi vybral blbý jazyk, tak to byl blbý, ale já myslím, že se to nám trošku posralo. Protože napravo jsou nějaký věci, které tam asi nemají být. Glitch art. Tak já to zkusím resetovat. A dáme to ještě jednou, a když to nepůjde, tak mě to nevadí. Ty se bojíš, proč je to těžký. Ano, je to hrozně těžký. Ne tak těžký jako jednička, tam opravdu stačilo se jako dotknout kamínku někde na kraji vozovky a letěl. Ale i tak je to těžký. No. Ale já doufám, že se to nahraje a že si dáme VRL 2. Že... To vyšlo na Dreamcast. Budeš moc ocenit. Jo, jo, jo. Počkej, ale to vyšlo na Dreamcast, takže to je hra, kterou bych si měl sehnat na Dreamcast, jinak řečeno. A ještě jedna perlička. Ano. V Severní Americe to vyšlo jako Need for Speed 2. VRL 2. Takže možná série Need for Speed má víc dílů, než jsme si mysleli. Hmm. A bylo to proto, že práva na publishing měla EA. Tak tam prostě přidali. To znám, to taky dělám. Když mám práva na publishing, tak tam přidám prostě Need for Speed a tak si řekneš,
pondělí. Přivážte tam. A jako byl bych rád, kdyby se to třeba spustilo teď, no. Vzor. Aha. To není dobrý, ale se nic neděje. Ty jsi říkal, že to těžký, jak jsem nečekal, že to až tak těžký spustit. No, tak bohužel v Rally 2 asi neuvidíme, no. Nebo to zkusit ještě jednou, nebo počkat možná. No, na co bych to čekal. To asi není na co čekat, no. Tak naposledy zkusím v Rally 2. Tak já zatím najdu na Wikipedii další zajímavá fakta. O VRL 2? Hmm. Zkus najít něco o VRL 1. To šlo 97. Ale leckdo by se divil, jak ta hra vypadá dneska dobře ještě VRL 1. Třeba ty by se zdivil, si myslím. Já bych se určitě divil. Já si myslím, že se zdivil. Ještě... A no. Kterou verzi ti myslíš? Myslíš verzi na PlayStation, Windows, Game Boy, Nintendo 64 nebo Game Boy Color? Game Boy Color tě hlavně zajímá. Já jsem si říkal, byl to můj tajný typ. Cože? Vyšla i Symbian verze pro telefony Sony Ericsson. Vyhrali. Všechno je špatně. No. Taková známá značka, že je to Vyhrali. Já myslím, že vyšlo i Vyhrali 3, že existovalo na třetí díl. Ten vyšel na PS2, na Xbox, na ten starý Xbox. Xbox jednička. Na Game Boy Advance. Game Boy. A na GameCube. GameCube. To no. Se tam nemůže nikdy vyjít. No to ještě není všechno. No tak Verali 2 asi se necháme do toho chudit, no. V tom případě mám právo první noci u další Já ti ho nechám. Já myslím, ale, že tím jsme vyčerpali zásoby demíček, které jsou na tomhletom disku, že už pak tam jsou jenom videa. Tak dáme si nějaké video. Videa ve kvalitě 144p. Jsme zase u toho Sony Ericsson. No jo, ale tohle je autentická experience, jako musím říct, že tohle je jako takhle, když jsem hrál to demíčko, když jsem ho přinesl domů, tak já jsem opravdu jako... Tak jsem několikrát restartoval. To taky, ale jako svědomitě jsem projel opravdu všechny. A tak... Sorry, tak fajně, počkat. Oh. Pozor! Ok, tak myslím, že opravdu to už je poslední a... Pak si můžu něco stáhnout. Pak si můžu něco stáhnout z internetu, ale pustíme si nejdřív ty videa a pak si dáme ten warm, protože tam by měl být hot seat. Znamená, že... Že ti pálí dobré bydlo? No. Ano. Space Debris, to si už nepamatuju vůbec, co to je. Stunning. To je Rage, tak to byl nějaký šmup. Je to něco. No, takovýhle her na PlayStationu vycházelo fakt hodně. A jako skoro se dá říct, že ani jedna nebyla dobrá. Až na Colony Wars teda. Těm taky jednou dojdem. Colony Wars byly fajn. Není to takový jako... Mech. No, mechové... To bylo dobrý, ale... Zív. Ještě, že nemáme demíčko. Ale
jak je to dlouhý, furt to se táhne dál, už ti krvácí z uší, ale pořád stejně to, stejně další a další záběry prostě, nějaký hry, co se jmenuje Space Debris, prostě pojmenuješ hru vesmírný odpad, tyjo, tak jako ty, no, co čekáš, jako, že to bude, bude super, ne, bude to prostě odpad, že jo. A já už chci, aby tam najelo to, to logo Space Debris, aby to, to znamená, že je konec toho videa. Ale graduje to. Uspat se u Debris. V-Space? To je jako V-Rally. No, asi by mě to nenalákalo jít do krámu pro plnovku. Ale? Co tam bylo dál? Gran Turismo. Gran Turismo ale neměl nikdy moc dobrý videa teda. No mně se aspoň nelíbilo, mně se vždycky líbilo spíš to hrát, než koukat na videa. Teď jako auto jede zleva doprava, auto jede nahoru dolů, auto jede zleva doprava, auto jede zprava doleva, auto jede rovně. Většinou jako auto v grafice, která ta hra nemá. No. Tak zatím jenom zleva doprava, to vidíme, dobrý. Na druhou stranu, to je, když se zasadíš do kontextu. Co to auto? V tom roce 98. Úplně celý jako PlayStationovský svět jako slintal prostě z možnosti, že bude druhý Gran Turismo a že bude jako tam mít 691 aut a že prostě 27 000 okruhů a další jako cifry úplně neuvěřitelný. A tyjo, jako já, když jsem na to video tohleto koukal, tak jsem říkal, ty bláho. Ale byla to v té době taková ta polo-hardcore simulace, jako je teď, nebo to byla vlastně arkádovka? To byl, no, jako nebyla to arkádovka, ale nebylo to tak simulační, jako to je teď. Ne, nedělal se taky ty GT Akademie a tak. Ne. Ale hlavně mohl jsi to hrát, i když si absolutně jako nechápal rozdíl mezi sportovníma pneumatikama a polosportovníma pneumatikama, který si z týře mohl jako navíc na to auto. Fakt to bylo úplně jedno, prostě jsi tam dal ty nejlepší díly a jelo to nejvíc a to ti stačilo, jako. Jako, ale podle mě to nejdůležitější pro mě, aspoň na Gran Turismo, byly vždycky okruhy. Protože já jako, i když tam bylo těch jako 600, víc jak 600 aut, nebo možná jako míň než 600, ale jako něco kolem 600, ale vždycky stejně jsem jezdil jako asi se 400. A plnovku jsi měl? Plnovku jsem měl, no. A docela záhy po té, co vyšla ta hra, takže jako jsem nemusel smutnit. Já jsem měl jedničku hrozně dlouho, tak jsem měl teda tohle. A vždycky mě bavilo jako projíždět si ty okruhy, no, protože to je okruhy mimo těch licencovaných, což byla Laguna Seca jenom, no, tak tam byly prostě jako dobře udělaný okruhy. A to mě fakt bavilo. A ve dvojce bylo dokonce i rally, ale rally znamenalo, že jezdíš jako na něčem, co není asfalt, jako graficky a je to jako hlína. Ale kdybych tam viděl nějaký rozdíl, jako se to ovládá jinak, to asi ne. Ochom na Gran Turismo 3 byla reklama v české televizi. Když mezi zápasama Ligy mistrů, když byl jako poločas, anebo na začátku, tak byla prostě reklama, kdy auto jezdilo podobným stylem jako teď. A pak se tam ukázalo jako Gran Turismo 3. Ace Combat 3 podtitul Elektrosféra. Protože jsi tam mohl vyletět až do 20 km. I v demo si mohl vyletět do 20 km. To chceš prostě. Pak mohl letět dolů a chvilku to trvalo. Vzpomínky. Jak vyjde ten novej Ace Combat, tak si myslím, že se bude chtít hodně přiblížit právě tomuhle tomu dílu. Že ten mi přijde, že byl nejlepší na té PS1. To znamená, že lítáš v reálných stíhačkách, ale jako... Trefuješ bejka do oka. Zase. A hlavně absolvuješ dogfighty, protože jako
lítat a nikoho nevidět a střílet jako opravdu jenom podle budíku nebo podle těch ikonek, tak to nikoho nebaví. Všichni baví prostě letět jako za ocasem a střílet. Ale i když tam teda to bingo a bullseye jako se ukazuje často, tak to nebyla moc arkáda, jako samozřejmě jako, ano jasně, byla to arkáda, ale nebylo to jako, že by ti tam checkpoint a podobně jako věci ti tam skákaly pořád. Prostě jako střílečka s letadlama. Tak. Ale jako není trošku, to jako letecká hra. Trošku náročnější no. Střílečka s letadlama. Tohle video úplně neukazuje teda jako kvality té hry, ono to asi nejde úplně. Pozor, letání. Chodila atomovku. Mu se obětuješ? Já si myslím, že se obětuješ. Bylo takový jako dobrý na ukončení toho videa. Já se bojím, že to video ještě nekončí. No už to graduje. Já jsem zapomněl, on to graduje od začátku. No právě no. To graduje docela konstantně. Vystřelí, kamkoliv stejně to oko trefí. To je dost milý, jak to skoro nemůžeš přečíst to elektrosfír, protože už prostě dneska na těch velkých televizích to nejde přečíst. Než by to šlo na tý malý tédy. No, tak zbývají nám Wormsíci. Můj nejoblíbenější díl. Nebo si dáme ještě download předtím. Můžeme se ještě sem typit. Ne, já si radši dám download, to je mnohem lepší hra. Download je možnost stáhnout si uložený pozice z přímo disku. Třeba jakože máš všechny odemčený tratě v nějaký hře, nebo všechny auta, všechny postavy, nekonečně zbraní a tak dále. A tady konkrétně to je Tekken 3, Wipeout, Crash Bandicoot a Kingsley. To analyzovala tu super, tak se to vůbec nerozpí dole, to tam nemá být. Tak já jdu do té PS3 zkusit narvat tu paměť. Hotová hra. Gamescom. Tohle výborný, když se jakoby hrozně hrát hry a nemáš na to čas. Koupíš si za 2 litry hru, pak za 280 časák, máš jít do hradu. Člověk, co psal ty popisky, asi už to nebavilo. No jo. Nebavilo. Ještě to je skvělé. Jo, select funguje. A tím se dostáváme k úplně finálnímu demíčku tohletoho dílu. A to jsou ty Worms. A já se docela těším. Protože já myslím, že to mám ještě v malíku. Počkej, já se podívám. Je to tam. Opravdu vidím červa. Nenapíne mě tam holigranit? Je tam. Já počkám. Já někam nepospíchám.
Počkej. Zase to bejčí oko. Počkej, jak se tady... Se těším, až budeme hrát Hoxovor. Já nechci zmáčnout něco, co jako nemůžu už pak vzít zpátky. Jak se tady... Ne. Já myslím, že to je select, ale nechci... Je to select. Kli. Tak ty taky prošustruj ten hltá. Takže dobrý večer. Čím se střílí? No tak... Mohu by dát holibomb rovnou. Jsem říkal, že to mám v malíku, že? V čem? No právě. A co Tex? Dá se nějak to? Voda, ale to se nedá. Nevím. Tex se obětuje. Myslím, že Tex si obětoval víc než Shortyho McNonase. Jsem poťák. Ukaž se Ruperte. Se dalo ale nějak jako... jezdit po té mapě, aniž bys musel. Home run. MLB the show. No, tak. To nedáš. Tak počkej, já se k tomu budu blížit s tou pálkou. To neuděláš. Jupí. Já to jsem neudělal. Chacha. Walter mi trošku zklamal. Jsem modrý. Tríčky. Backflip. Ale Texu už dostala tak minulé, to nemůžeš. Kdo mluví o Texovi? Wow. Yes! Právě jsi zničil nejhorší bondovku na světě. Ne, nejhorší. Já myslím, že tak se obětujem. To je mina do prdele. Sorry, Texi, ale... Cože on to přežil? MVP? Jak se tady... Ne! Mám to malíku. To je dobře, že už nemáš druhý Holy Hand granát. A ještě tenhle granát. Cože jenom? Toho budeš litovat. Ach jo. Mám si tu práce dolezu až k tobě. Můžu udělat kamikaze. To ale nemá takový efekt, jako jak si myslíš, že bude mít. Dobře. Aj. Říkal to někdo kamikaze. Já
jsem vítězný. Já ti to přeju. Myslím, že ne. To by šlo. No, a je tu konec. Je tu konec a... Napište nám do komentářů. Napište nám, kam chcete, my si to stejně nepřečteme. Ale to je konec Demíčka a děkujeme, že jste se dívali, snad se vám to líbilo. Nebojte, budou další. Nevíme kdy, ale snad brzy. My totiž rádi hrajeme Demíčka. Dáme se ještě Centipít? Tak ne! Tak čau. Čau. A vlastně tady máš ještě na závěr tu svoji oblíbenou. Co je v plné verzi? No, ale to znám. A je tam Homing Pigeon, takže za mě dobrý. Na mě taky. Tak jo. 8 cutscene. Jako když to najdeš. Brilliantní.